Dámy a pánové, naším dalším hostem je Aneta Štolcová. Dobrý večer. My jsme pozvali paní Anetu Štolcovou u příležitosti premiéry dokumentu o panu Karlovi Gottovi, protože paní Aneta byla vlastně jeho tiskovou mluvčí v posledních několik let. Kolik? Tak kdyby Karel žil, tak 8, ale 6. 6. Ano. No a vlastně si myslím, že teda vy máte úplně specifickou zkušenost nebo zážitek ze spolupráce s Karlem Gottem. Takových lidí moc není. Já bych řekla, že nikdo. My si tady ukážeme kousek z toho dokumentu, který vlastně teďko běží v kinech. Je trochu zelený teď. Teď? No. A jinak mám... Modrý. Modrý. Jo. No, to se právě líbilo mamince, víš? Kdy? No, tak když jsme se seznámili. Aha. Jak říkala, ne jak zpíváš, ale ty tvoje modrý oči, no. Se laví, la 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 la, a to mě nebaví, hrajte ještě dál naposledy. La, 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 la. Jestli trpíš nekutenstvím, tak v tom případě musíme do nemocnice. Ne, nevolej nikam, jenom to znervozňuje. Já miluju kostely. Tady jsme to měli mít. A ty pořád Las Vegas. No, to je krásný. A tak vy jste samozřejmě zažila i komplikovanou situaci s ohledem na jeho zdravotní stav, že a tak dále. Tak to muselo být náročný pro vás umět se, jak si vypořádat s tou pozicí tiskový mluvčí, protože ty novináři, když jak si hapruje zdraví, tak zvlášť dorážej, že jo? Tak na to byl taková typická, jak se říká, v manažerském a marketingovém světě krizová komunikace. Krizová komunikace, jo. Ano, krizová takže, komunikace. Takže ano, byla to komunikace v krizi, osobní pochopitelně, protože my jsme s Karlem nebyli pouze spolupracovníci, ale tak nějak jsme si sedli i lidsky, takže jsme měli k sobě s našimi rodinami blízko. A krizová pochopitelně v tom tu komunikaci zvládnout tak, abychom poskytli informace, ale zároveň, abychom adekvátním způsobem pochopitelně chránili soukromí rodiny Karla Gotta. No ne, on si to málo kdo uvědomuje, nemyslím období, kdy byly ty komplikace už větší, ale předtím, že přes všechno tohle ten umělec, jako je Karel Gott, pak ještě musí mít ten koncert, kde musí být v dobrý kondici, a odspívat ho a ono být v dobrý kondici a odspívat ho není jako nikdy dopředu jistý ani jasný. On byl přece úplný perfekcionista, že jo, v té přípravě, která ale stejně pak má kus náhody nad sebou, takže to je o to těžší, ne? Pracovat s někým, kdo musí dávat pozor na to, aby před koncertem a podobně nebyl... Karel vždycky říkal, že nechce před vystoupením slyšet negativní zprávy. No, no, bodej, no. Takže on rád vtipkoval před vystoupením, ano. Rád se před vystoupením obklopoval svýma nejbližšíma, protože věděl, že ti mu právě ty negativní zprávy nebudou říkat. No, ale byl to velký profesionál a vždy chtěl být jako důkladně připraven a nechtěl být nikdy překvapen. Takže i pochopitelně přemýšlel dopředu a analyzoval, co se všechno může stát. Ano. No, my jsme spolu vedli vždycky s panem Gottem diskuzi, on, proč sem nechce přijít. On říkal, že tady bude sedět níž. A já jsem mu říkal, že si může vzít, kolik polštářů chce, nebo že dokonce, jestli chce, takže si můžu kleknout tady. Ale on to měl spíš jako takový bonmot, že to je hlavní důvod, proč sem nemůže, přestože jsme se soukromně xkrát setkali bez problémů. Ale tuto myšlenku, pardon, že vám skáču do řeči, on potom i aplikoval v praxi, protože já jsem byla svědky toho, když poskytoval první velký rozhovor po onkologickém onemocnění a toho dotyčného novináře si pozval k sobě domů
a přesně strategicky přemýšlel a sedl si výš než on. Co naučil ode mě, ale. Nebyl, ale okoukal, ano. Ne, tak ale ono to pak byl spíš už takový žert, jenom když jsme to tak probírali. Na druhou stranu on měl výborný smysl pro humor, aspoň já jsem nabyl takovýho dojmu. On rád vyprávěl vtipy, ano. Ale u mě byl problém v tom, že já moc vtipy nechápu. Takže ne. Vlastně, no, já jsem takový jako člověk, který je spíš jako, Karel říkal, že jsem spíš taková jako tisková mlčící a taková jako úřednice občas. A on rád vtipkoval a tím, že věděl, že se jako leckdy nechytám, tak jako o to více to zkoušel. A já potom, abych nebyla trapná, tak jsem potom jako, jo, super, dělala, Karle. Je, a třeba, pak jsem se svýho muže musela zeptat, prosím tě, co to jako znamenalo, no. Co tím ten Karel chtěl říct. No ne, ale na druhou stranu, vy jste teda předtím původně byla novinářka kdysi, že jo? No, já jsem vlastně prošla tou novinařinou, takže když jsme začali spolupracovat, a nejen s Karlem, ale vlastně i na tom ministerstvu zdravotnictví jako tisková mluvčí, tak jsem měla tu zkušenost i z toho druhého břehu. No. Takže my jsme častokrát, a nejen s Karlem, ale i s ministry, u kterých jsem pracovala, v podstatě měli i takové jako mediální tréninky, no dobře, kdy jsme ale se připravovali. To by mě zajímalo, ten ministr a Karel, to musí být docela rozdíl, ne? Tak Karel je instituce, nebo byl instituce, no, byl instituce to každopádně. A každý měl určitě jiný cíl. Minister potřeboval mít ten supermediální obraz, aby ho měli rádi lidi a zvolili ho a aby byl oblíbený v podstatě, protože tam se, že v politice hodně jede na ty mediální průzkumy a tak dále. Když to Karel tohle nemusel, on to měl prostě tak v sobě a ti lidi ho měli rádi, i novináři, že Karel jako nemusel tlačit na pilu a ten výsledek byl vždycky super pozitivní. Pozitivní. Hmm. No tak on taky, ministr pak večer nikde nevystupuje většinou. A když vystupuje, jak to bývá katastrofa někdy, ale nemá jaksi publikum, že jo, jako ano. Takový. Než to Karel Gott měl publikum, jaký tady asi jen tak někdo mít nebude. No, ono možná někteří ministři by rádi to publikum, ale on je možná nikdo moc jako neposlouchal, když to Karel těch posluchačů měl statisíce. No, ale taky byl atakovaný a víte, že byl atakovaný pořád, teda ať už se to souviselo s minulostí jeho a já nevím co všecko a jestli politicky měl dobrý postoj a tak dále. Takže i v tom to měl taky docela těžký často. Protože já bych řekla, že Karel byl hodně vnímán i tak jako, že lidi od něj chtěli jeho názor, protože předpokládám, že častokrát ti lidé se s ním chtěli stotožnit. Jo, souzí. Takže Karel si pamatuju třeba občas i vyprávěl, že mu někteří lidé říkali, Karle, jako dobrý, ty tvoje myšlenky dobrý, ale víš, jako radši zpívej. No tak on měl někdy takový extravagantní nebo své specifický. No a měla jste s ním nějaký problém, třeba myslím v rámci té práce, že v něčem vám nechtěl vyhovět, nebo v rámci práce s médiama a podobně? Já bych neřekla. Ne. Vy jste na začátku zmínil, že Karel médiím velmi rozuměl, takže my jsme tu naši spolupráci hodně vedli formou diskuze, kdy jsme se radili o spoustě věcech a tak dále, ale neřekla bych, že by mi jako v ničem nevyhověl. Spíš já jsem byla ta, která se snažila tu práci udělat tak, abych věděla, aby on byl spokojený. Mm-hmm. No a tak, když byl spokojený, tak to on vám dal jistě nebo to on uměl dobře, ne? Tak my jsme jako celý tým poznali, když je Karel spokojen a ta práce byla o tom, že s Ivankou a s kolegyní Lídou, což byl vlastně náš nejužší tým, jsme přesně věděli, co Karel očekává a potřebuje a obzvlášť už v tom věku, ve kterém jsme pro něj začali s kolegyní Lídou pracovat, takže nám prostě dělalo dobře ten pocit, že je Karel spokojen a že to publikum vlastně ocenilo to, proč jsme vlastně pro něj pracovali. A třeba když jste měli porady nebo nějaké jednání o tom, jak na něco reagovat, nebo třeba to jste dělali u něj doma nebo v nějaký kanceláři? Tak my jsme měli takové detašované pracoviště u něj doma. A to bylo asi pro něj nejpohodlnější a nejpříjemnější, protože se cítil jako ve svém v podstatě a uvolněně. Byť mnoho jednání probíhalo i u jiných třeba, řekněme, nějakých partnerů a podobně. Ano. Nicméně Karel neměl problém s Ivankou si domů zvát pracovní návštěvy a myslím si, že pro ty lidi to byl prostě jako životní zážitek přijít ke Karlu Gottovi domů, protože to jsou prostě takové jako výjimečné situace, kdy ten člověk je na to vlastně hrdý, že mohl být součástí To je pravda. Jeho vlastně soukromí.
soukromí a ještě vás pohostil jistě a tak. On byl s Ivankou vynikající hostitel, on v podstatě, i když přišel někdo na krátkou schůzku, tak neodešel nikdy s prázdným žaludkem a Karel byl rád, když mohli lidi hostit a rád vlastně si s nimi i tu hostinu, byť někdy drobnější, někdy větší, užíval. No, no a tak teďko ten dokument bude vlastně taková, svým způsobem, jeho oslava a připomínka, že jo? Ale on byl natolik silný fenomén, že si myslím, že je otázka, jestli tady někdy vznikne podobnej a kdy. Tak on je, nebo byl, já pořád říkám je, protože no, mám pocit, že pořád, ten Karel je tady pořád s náma. Ale já si myslím, že není důvod, aby jako někdo ho nahrazoval. Nenahrazoval, ale tak podobně ale vyrost, to jako je skutečně dar, který on měl. My jsme se, můžu vstoupit ano, jenom? Samozřejmě. My jsme se s Karlem znali. Bylo to už od začátku, kde on se učil elektromontérem v ČKD Stalingrad. Já vedle dřevomodelářem. My jsme jste byli už takhle v začátcí. Ano, takhle. My jsme tak. A mně se na něm strašně líbila jedna věc, což já velice vyznávám. A je to inspirativní, že on svojí profesí byl doslova posedlý. Ano, ano. A to je to krásné. No. To je pravda. To je to krásné. On byl skutečně, jaksi, aspoň ten dojem z něj byl vždycky takovej, že je vrcholně profesionálně zaměřený na ten svůj výkon, se vším všudy. Ale taky velmi obdivoval své fanoušky a příznivce a nikdy je nechtěl zklamat i v takovém tom osobnějším kontaktu. A já si třeba pamatuju na jednu situaci, kdy jsme s Karlem šli na nějakou akci veřejnou, kde tam přišli i lidé, jeho obdivovatelé. A dneska už vlastně nikdo nechce moc podpis, všichni chtějí selfiečka. No dneska se fotí, ano. Tak to se stalo i nám. A když už jsem cítila, že třeba ten Karel už by rád odešel, protože už třeba tam 2 hodiny dělal selfiečka a možná už ho trošku bolelo za krkem a už to nebylo ani pro něj třeba příjemné, tak jsem mu nenápadně, protože on byl rád, když jako jsme nenápadně měli spolu takovou konverzaci, tak jsem mu nenápadně řekla, Karle, tak nepůjdeme, už nestačilo. A on říkal, Aneto, no já nemůžu, teď proto to celý život dělám. Tak byl i noblesní vlastně k těm fanouškům, že nechtěli nikdy zklamat. Ale jak jste říkala, mohu to se veškerou zdravou... Tak já můžu jít domů, no. Zdravou pokorou a zdravou suverenitou říct, my jsme byli přátelé. A dovedli i ohodnotit zajímavou věc. A já si nesmírně vzpomínám na situaci, kdy v 60. letech jsem ve Viole hrál Gogolovi Bláznovy zápisky, který hrajou do dneška Divadlo jednoho herce. A po představení přišel za mnou a řekl, Honzo, to, co umíš s tím hlasem, to je ohromný. A do dneška si to pamatuju. Čili on uměl i ocenit kolegu, kolegyně a tak dále, v tom byl ohromný. A lidem naslouchal. To, ano, ano. On nevedl nikdy jako monolog a nebyl úplně rád, když se jako poslouchal. On rád diskutoval s lidmi a zajímal se ano, o něj. Ano, ano, takže my, když jsme spolu začínali spolupracovat, tak on se hodně zajímal o nás, o naše soukromí, což jsem nečekala, protože jo, přeci jenom člověk vlastně nastupoval do této pozice s tím, že to bude takový ten striktní prostě pracovní vztah a najednou ten Karel uměl v podstatě i ty lidi ano, jako uvolnit a vlastně zcela jako přirozeným způsobem dal těm lidem najevo, že se o ně zajímá, no, a že si jich váží a že je vlastně rád v jejich třeba přítomnosti. Chcete ještě něco jiného? Ale jenom... já druhým jménem se jmenuji Karel. Karel. Ano, já jsem Jan Karel Přeučil. A moje dcera je Amálie Karla. Růžičková, ano. Já nejsem Karel. Já jsem Jan nádherný. Já jsem Jan Vladimír. Ano. To je po Kmotrovi, ale že jo. To já Karel taky po Kmotrovi. No. Ještě něco? Ne, to bylo moc hezký, jak jste si ano, povídali. Ano, ano. To se tak mile poslouchalo. Já jsem si říkal, že bychom si mohli dát vínko k tomu. To bude až na závěr, jak jsem si... To bude až to z vody uděláte. No, a jak se vám líbil ten dokument, tak vy jste byla svědkem toho, když se to natáčelo, že jo? To bylo taky delikátní trošku, ne? Tak byl to vlastně natáčecí rok, no, posledního roku života Karla. No a ten dokumentární film, to není klasický dokument, on je film v podstatě, no tak je nádherný, noblesní, prostě jo, neskutečný, no. Jo.
No běžte. Tak to se budu těšit. Ano, ano. No a vám za to chci poděkovat. Myslím si, že jste pro pana Gotta pracovala výborně. Děkuju. Aneta Štolcová.